483. 483. Translation. Maitreya told Vidura, O great soul, from Damba and Maya were born greed and nikriti or cunning. From their combination came children named Krodha, anger, and Hingsa, envy. And from their combination were born Kali and his sister Durukti, harsh speech. Maitreya řekl Vidurovi, o velká duše, ze spojení Damby a Máji pochází chamtivost a prohnanost, nikriti. Z jejich poměru vznikl hněv, Krodha, a závist, Hinsa. Jejichž potomky byly Kali a jeho sestra hrubá řeč, Durukti. Nama Om Vishnupadaaya Krishna Preshthaya Bhutale Shrimati Bhaktivaibháva Svámí Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Paschajadi Shatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. So very important point already in this verse. Tak už v tomhle verši je jeden velice důležitý bod. How all these inauspicious elements manifested in this world. Jak se všechny ty nepříznivé elementy projevily v tomto světě. Like anger, jako hněv. Very unpleasant if someone is angry. To je velice nepříjemné, když je někdo rozhněvaný. It doesn't feel nice. Z toho není dobrý pocit. Is it not? To tak. Someone all of a sudden angry. Najednou se začne hněvat. Kicking with his feet. Kope nohama. Smashing some vase on the ground. Praští nějakou vázou, rozbije o zem. Everybody would feel this way. Každý z toho bude rozrušený. Why? A proč? What's the problem? Co je za problém? Because it's all in a mode of ignorance. To patří ke kvalitě nevědomosti. Similarly, envy. Tak závist. You know, such a nice feeling if you know that someone is envious of you. Tak se musíte cítit dobře, když víte, že vám někdo závidí. You know, such a person will give you a very special look. Se na vás bude dívat takovým speciálním pohledem. It doesn't feel nice. A taky z toho není dobrý pocit. And harsh speech also. Taky hrubá řeč. Someone shouting someone else harsh, using very harsh, insulting words. Někdo na někoho druhého křičí a používá hrubá, urážlivá slova. All born from Kali and his sister. To se všechno rodí z Kaliho a jeho sestry. Very inauspicious. Velice nepříznivé. When we go to the next verse. Pokročíme k dalšímu verši. O greatest of all good men, by the combination of Kali and harsh speech, were born children named Mrityu, death, and Bhiti, fear. From the combination of Mrityu and Bhiti came children named Yatana, excessive pain, and Niraya, hell. O nejctnostnější mezi muži, ze spojení Kaliho a hrubé řeči pochází smrt Mrityu a strach Bhiti. Smrt a strach spolu splodili krutou bolest Játanu a peklo Niraju. See all further inauspicious manifestations. Se další nepříznivé projevy. The next verse. Další verš. My dear Vidura, I have summarily explained the causes of devastation. One who hears this description 3 times attains piety and washes the sinful contamination from his soul. Můj drahý Viduro, stručně jsem ti popsal příčiny zkázy.
Kdo tento popis 3krát vyslechne, dosáhne zbožnosti a smije ze své duše nečistoty hříchů. Now here we have a purport. Tady máme význam. The creation takes place on the basis of goodness, but devastation takes place because of irreligion. Ke stvoření dochází na základě dobra, zatímco zničení nastává kvůli bezbožnosti. That is the way of material creation and devastation. Tak probíhá hmotné stvoření a zničení. Here it is stated that the cause of devastation is adharma or irreligion. Zde je uvedeno, že příčinou zkázy je adharma neboli bezbožnost. The descendants of irreligion and the falsity born one after another are bluffing, cheating, greed, cunning, anger, envy, quarrel, harsh speech, death, fear, severe pain and hell. Ze spojení bezbožnosti s falší vzešly nejdříve přetvářka a podvod a poté chamtivost, prohnanost, hněv, závist, hádka, hrubá řeč, smrt, strach, krutá bolest a konečně peklo. All these descendants are described as signs of devastation. A všichni tito potomci bezbožnosti představují zkázu. If a person is pious and hears about these causes of devastation, he will feel hatred for all these, and that will cause his advancement in a life of piety. Když zbožný člověk uslyší o těchto příčinách zkázy, pocítí k nim nenávist a tím vzroste jeho zbožnost. Piety refers to the process of cleansing the heart. Zbožnost se vztahuje k procesu očisty srdce. As recommended by Lord Chaitanya, one has to cleanse the dust from the mirror of the mind, and then advancement on the path of liberation begins. Jak učil pán Chaitanya, musíme setřít prach ze zrcadla mysli a to je začátek cesty osvobození. Here also the same process is recommended. Zde nacházíme stejný pokyn. Malam. Malam means contamination. Malam znamená znečištění. We should learn to despise all these causes of devastation, beginning from irreligion and cheating, and then we shall be able to make advancement in a life of piety. Musíme se naučit pohrdat všemi příčinami zkázy, počínaje bezbožností a podvodem, a potom budeme moci pokročit ve zbožném životě. The possibility of our attaining Krishna consciousness will be easier, and we shall not be subjected to repeated devastation. Možnost dosažení vědomí Krišny se zlepší a už nebudeme podléhat opakované zkáze. The present life is repeated birth and death, but if we seek the path of liberation, we may be saved from repeated suffering. Náš současný život znamená opakované rození a smrt, ale pokud hledáme osvobození, můžeme být od opakovaného utrpení zachráněni. Yes. So happy a new year. Tak šťastný nový rok. 2025. 2025. 2025. A new year in Krishna consciousness. Zase další nový rok ve vědomí Krišny. Let there be all auspiciousness in this year. Tak ať potkáme všechno příznivé v tomhle roce. Because here we just heard all the inauspiciousness. Teď jsme poslouchali o všem nepříznivém. So now we need a change. Potřebujeme nějakou změnu. Positive change. Pozitivní změnu. And that change was here described. Ta změna tady byla popsána. Cleansing the mirror of the mind. Očišťovat zrcadlo mysli. Purify the heart, purify the consciousness. Očistit své srdce a své vědomí. And we just read all these irreligious principles. Jsme četli o těch principech bezbožnosti. Adharma. Adharmy. The, what is that? Veda
pranihito dharmo adharmastat vipayayo. When the Yamadutas were challenged by the Vishnudutas, Když se proti Yamadutům postavili Vishnudutové, this was the first question. tak tohle byla jejich první otázka. What is dharma? Co je dharma? What is dharma? What is piety? Co je zbožnost? And then this was the reply of the Yamadutas. A tohle odpověděli Yamadutové. Whatever is described in the Vedas, that is dharma. Co je popsané ve Védách, to je dharma. Not something man-made. Ne něco, co si vymysleli lidi. Like what is law? Jako co je zákon? And what is given by the state, government. To, co dává stát, vláda. That is law. To je zákon. So what is given by the Supreme Lord Narayan, Supreme Personality of Godhead, that is explained in the Vedas. A co dává naší pán Nárajan, nejvyšší osobnost božství, to je vysvětlené ve Védách. And that is dharma, that is religion, that is piety. A to je dharma, to je náboženství, zbožnost. And anything else, it is impiety, impious, and adharma. A všechno ostatní je bezbožné a je to adharma. Swayambhu, they also use that word Swayambhu. These Vedas are self-manifest. Taky používají slovo Svayambhu, že Védy se sami projevily. They emanated from the Supreme Lord. Vyšli z nejvyššího pána. Again, not man-made. Zase to není něco, co by vymysleli lidi. Everything is given by the Supreme Lord. To všechno dává nejvyšší pán. So that was certainly a bona fide, correct reply. Tak rozhodně to byla správná odpověď. But this is not the end. Ale tím to nekončí. Because as Lord Krishna also instructed Arjuna in the Bhagavad Gita, Protože jak Krišna učil Arjunu v Bhagavad Gita, Nistraygunya Bhavajuna, Arjuna, you have to rise above the Vedas. Arjuna, musíš se poznést i nad Védy. Not of course entirely the Vedas. Ne jako úplně nad všechny Védy. But that part of the Vedas which deals with the three modes of material nature. Ale nad tu část Véd, která pojednává o 3 kvalitách hmotné přírody. Because there's so many religious principles, activities, sacrifices, yagas are being described in the Vedas. Protože Védy popisují mnoho různých činností, obětí, jagy. But most of them deal with the fruit of activities. Ale většina z nich je spojená s plodonosným jednáním. To become elevated to the heavenly planets. Jak se povznést na nebeské planety. To enjoy life in a better way, next life. A užívat v příštím životě lepší život. So that's in one sense, it is pious. V jednom smyslu je to zbožné. But that is not true dharma. Ale není to pravá dharma. What is true dharma? A co je pravá dharma? According to Bhagavad Gita. Podle Bhagavad Gita. What is that is real dharma. To je pravá dharma. To surrender to Krishna. Odevzdat se Krišnovi. That's the perfect final definition of religion. A to je dokonalé konečná definice náboženství. Otherwise, so many people are confused about what is religion. Jinak je mnoho lidí zmatených, co je náboženství. So many religious scriptures are there. Existuje tolik náboženských písem. Different religions, they all have different names. Různá náboženství mají různá jména. They all worship different gods. Ctívají různé bohy. My God is better than your God. Můj Bůh je lepší než tvůj Bůh. Very confusing. To je velice matoucí. So what is the final definition of religion? A co je konečná definice náboženství? That is to surrender to Krishna, the Supreme Personality of Godhead. To je odevzdat se Krišnovi, nejvyšší osobnosti božství. That's the final conclusion of Bhagavad Gita. To je konečný závěr Bhagavad Gita. Now there's also a very interesting section in the Bhagavatam. A v Bhagavatamu je velice zajímavá sekce.
related to Sudarshan, spojení se Sudarshanou, the weapon of Lord Vishnu, se zbraní pána Višnua. because that Sudarshan protects the principles of true religion. Že Sudarshana ochraňuje principy pravého náboženství. And it always destroys irreligion. A vždycky ničí bezbožnost. So here we have beautiful verse related to Sudarshan. Je tam pěkný verš ve spojení se Sudarshanou. Oh Sudarshan, O Sudarshanu. you have a very auspicious hub, and therefore you are the upholder of all religion. Že máš velice příznivou to jádro nebo náboj, se říká tomu středu. You're just like in, sorry. Že proto si základem všeho náboženství. You're just like an inauspicious comet for the irreligious demons. A ty jsi bezbožným... Ty jsi jako nepříznivá kometa nebo planeta pro bezbožné. Kometa, okay, že jsi jako nepříznivá kometa pro bezbožné. Indeed, you are the maintainer of the three worlds. Vlastně ty jsi ten, kdo udržuje 3 světy. You are full of transcendental effulgence. Jsi plná transcendentální záře. You are as quick as the mind. Jsi tak rychlá jako mysl. The Durvasa Muni, he experienced that. To jsi zakusil Durvasa Muni. And you are able to work wonders. A můžeš dělat divy. I can simply utter the word Namaha. Jedině můžu říkat Namaha. Offering all obeisances unto you. Skládat ti veškeré poklony. That's a very nice purport. Má to velice pěkný význam. The disc of the Lord is called Sudarshan. Pánův disk se jmenuje Sudarshan. Because he does not discriminate between high and low criminals or demons. Že nerozlišuje mezi nějakými velkými a malými zločinci nebo démony. Like again, Durvasa Muni, he was a very elevated soul. Durvasa Muni byla vznešená duše. But because he was acting in an irreligious way, protože se choval bezbožně, offending the great devotee Ambarish Maharaj. A urážel velkého oddaného Ambariše Maharáže. That Sudarshan could not tolerate. Tak Sudarshana to nemohla tolerovat. So it does not distinguish between high or low. Takže nedělá rozdíly mezi velkými a malými. Whoever, it doesn't matter who, acts in an irreligious way, specifically offending the devotees of the Lord, he will be harassed by Sudarshan. Se někdo chová bezbožně, zvlášť když nějak trápí oddané pána, tak bude pronásledovat Sudarshana. As stated in the Shastras, jak je řečeno v šástrách, Dharman tu sakshat bhagavat pranitam. The word dharma refers to the orders or laws given by the Supreme Lord. Slovo dharma označuje zákony a pravidla, které dal nejvyšší pán. Here we have it. Sabadamam padijaja mamikam saranam raja. Real dharma is surrender unto the Supreme Personality of Godhead. Tady to máme, že pravou dharmou je odevzdat se nejvyšší osobnosti božství. Therefore real dharma means bhakti. A proto pravá dharma znamená bhakti. Yes. Or devotional service to the Lord. Bolí oddaná služba pánu. The Sudarshan chakra is here addressed as Dharma Setave, the protector of Dharma. Sudarshana čakra je tady oslovená Dharma Setave, neboli ochránkyně dharmy. Maharaj Ambarish was a truly religious person. Maharaj Ambarish byl skutečně zbožnou osobou. And consequently for his protection, the Sudarshan chakra was ready to punish even such a strict brahmana as Durvasa Muni. Tak pro jeho ochranu byla Sudarshana čakra připravená potrestat i tak striktního brahmanu, jako byl Durvasa Muni. Because he had acted like a demon. Protože se choval jako démon. There are demons even in the form of brahmanas. Že jsou démoni v podobách brahmanů. Therefore, the Sudarshan chakra does not discriminate between brahmana demons and Shudra demons. To Sudarshana čakra nerozlišuje mezi démony, kteří jsou brahmany nebo šudry. Anyone against the Supreme Personality of Godhead and his devotees is called a demon. Kdokoliv se staví proti nejvyšší osobnosti božství a oddaným, tak se nazývá démon. In the Shastras we find many brahmanas and kshatriyas who acted as demons.
V šástrách čteme o mnoha brahmanech i kšátrích, kteří se chovali jako démoni. And have been described as demons. A byli taky popsaní jako démoni. So what are the examples? Jaké máme příklady? Maharaj Vena. Ravana. Who else? Dantavakra. Dantavakra. There's so many. Takže jich je mnoho. So many are there. According to the verdict of the Shastras, one has to be understood according to his symptoms. Takže šástry říkají, že člověka je potřeba posuzovat podle jeho příznaků. Not just by birth. Ne podle původu. If one is born of a Brahmana father, but his symptoms are demoniac, he is regarded as a demon. Pokud se někdo narodí brahmanskému otci, ale má příznaky démonů, tak se o něm ví, že je démon. The Sudarshan chakra is always concerned with annihilating the demons. Sudarshana čakra se pořád stará o to, aby se démoni zničili. Therefore he is described as Adharma, Shilasura, Duma, Kitave. Those who are not devotees are called Adharma Shila. Proto má takovýhle název, že neoddaným se říká Adharma Shila. Irreligious stones. Bezbožné kameny. The Sudarshan chakra is just like an inauspicious comet for all such demons. Sudarshana čakra je jako nepříznivá kometa pro všechny takové démony. And Lord Krishna always descends into this world to protect Dharma, to protect the religious principles. Krishna vždycky sestupuje do tohoto světa, aby ochraňoval dharmu, náboženské principy. And to annihilate the demons. Aby ničil démony. Each avatar of the Lord has a particular function. Každý avatar Pána má nějakou určitou funkci. A particular mission. Nějakou misi. And they are all described in the revealed scriptures. To je všechno popsané ve zjevených písmech. No one should be accepted as an avatar unless he is referred by the Shastras. Nikoho by lidi neměli přijímat jako avatára, pokud se o něm nemluví v šástrách. And then finally we come now to the Yuga avatar. No a teď se dostáváme nakonec k Yuga avatárovi. Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu. Kali Yuge Sarva Dharma Hari Sankirtan Sarva Prakashilena Chaitanya Narayanan. Lord Chaitanya inaugurated the congregational chanting of the holy names. Chaitanya zavedl společné zpívání svatých jmen as the essence of all religious principles for the age of Kali. Jako podstatu všech náboženských zásad pro věk Kali. Also a similar verse in the Narayana Samhita. Podobný verš je v Narayana Samhitě. In the Dvapara Yuga, people should worship Lord Vishnu only by the regulated principles of the Narada Pancharatra. Ve Dvapara Yuze by lidi měli uctívat Višnua podle usměrňujících zásad Narada Pancharatra. And the other such authorized scriptures. A dalších takových autorizovaných písem. In the age of Kali, however, ale ve věku Kali, people should simply chant the holy names of the Lord. Lidi měli jednoduše zpívat svatá jména Pána. And one of these purports, the Shikshastakam, are described. Shri Shikshastaka prayers. Jsou modlitby Shri Shikshastaka. Did a very nice summary. Takže to je krásné shrnutí. The first verse, a kde první verš of Shikshastaka Shikshastaki glorifies Sankirtan. Oslavuje Sankirtan. Second verse, druhý verš and also the third verse, a taky třetí explain the process of chanting. Vysvětlují, jak se má zpívat. Then verse 4, čtvrtý verš explains the process of anartha nivriti. Vysvětluje proces anartha nivriti. Cleansing the heart of all unwanted things. Očišťování srdce od všech nechtěných věcí. Then the fifth verse, a pátý verš explains the living entity's constitutional position. Vysvětluje přirozené postavení živé bytosti. Sixth verse, šestý verš
explains the state of a living entity who chants the holy name. Popisuje stav živé bytosti, která zpívá svaté jméno. 7th verse 7. verš. explains the result of that state. Popisuje výsledek toho stavu. And 8th verse A 8. verš explains the symptoms of perfection. popisuje příznaky dokonalosti. It's a very nice summary of the entire Shikshastra. To je pěkné shrnutí celé Shikshashtaka. Jiva Goswami also has given the following process regarding the chanting of the holy name. Jiva Goswami taky dával následující proces pro zpívání svatého jména. This has also been instructed by Chaitanya Mahaprabhu. Což taky učil Chaitanya Mahaprabhu. Yad yanya bhakti kalau kadavya tada tat kirtanakya bhakti samyogani aiva. Although other processes of devotional service should be performed in Kali Yuga, I když i jiné metody oddané služby by se v Kali Yuze měly provádět, they all must be accompanied by the chanting of the holy name. tak vždycky je musí doprovázet zpívání svatého jména. Kali Yuge Sankirtan Dharma Palibari Avatirna Hoila Prabhu Sharva Parikari. In Kali Yuga, the Lord incarnates with his associates in order to maintain the religious principles of Sankirtan. V Kali Yuze Pán inkarnuje se svými společníky, aby udržovali principy Sankirtanu. Now there's a very nice commentary by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. A to pěkně komentuje Šla Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. The holy name, he explains, is also described as Taraka Brahma. Vysvětluje, že svaté jméno se taky popisuje jako Taraka Brahma. The Taraka means to liberate. Taraka znamená osvobozovat. Taraka Brahma, the holy name that delivers. Svaté jméno osvobozuje. The Taraka Brahma names contain knowledge of one's eternal relationship with the Supreme Lord. Tato jména Taraka Brahma obsahují poznání našeho vztahu s nejvyšším Pánem. The Lord's holy names are compared to the bud of a flower. A svatá jména Pána se přirovnávají k poupěti květu. From the holy names, the Lord's form, qualities, associates. A z Pánových jmen se vyvíjí podoba, vlastnosti, společníci Pána. And pastimes gradually unfolded. Taky zábavy Pána, to všechno se postupně vyjeví. That is why Namacharya, Srila Haridas Thakur always chanted the Taraka Brahma Maha Mantra for everyone's benefit. Proto Namacharya Haridas Thakur pořád zpíval Taraka Brahma Maha Mantru pro prospěch všech. Now here we have a very interesting information. Tady máme zajímavou informaci. Those who have recorded the transcendental activities of Sri Gaurasundar Ti, kdo zaznamenávali transcendentální činnosti Šri Gaura Sundary, have specifically refrained from describing his pastimes of giving formal initiation. tak se vyhnuli popisu jeho zábav, kdy dával formální zasvěcení. So that no one would glorify him only as an initiating guru By ho nikdo neoslovoval jenom jako zasvěcujícího gurua, who gave initiation to the Maha Mantra. který zasvěcoval do Mahamantry. The devotees of Chaitanya Mahaprabhu Oddaní Chaitanya Mahaprabhu are always initiated into the chanting of this Maha Mantra. jsou vždycky zasvěcováni do zpívání této Mahamantry. And they always chant loudly as well as softly in a secluded place. A zpívají hlasitě, ale taky někdy tiše v ústraní. Hare Krishna. Gaur Premanande Hari Hari. Any questions, thoughts? Nějaké otázky nebo Comments? myšlenky, komentáře. I was just thinking, in this purport there was that one should feel hatred for these causes, hatred for the causes of destruction, described as this descendants of irreligious
religion, and there was and to disdain all these causes of hate. Disdain? What? Yeah. The Disdain the causes of destruction and feel hatred for them. That these are quite strong words. That feel hatred and disdain. Yeah. Že jsem mě zarazilo, jak jsou to silná slova, že bychom měli pociťovat nenávist příčinám zkázy a pohrdat jimi. We require strong words. Potřebujeme silná slova. Do not give the least chance of even a little bit favoring these inauspicious elements. Bychom vůbec nedali příležitost tomu, že by jsme měli nějaké příznivé postoje k těmhle nepříznivým elementům. These inauspicious elements are not so nice. Jo, tak není to moc pěkné, tyhle nepříznivé elementy. That is too weak. Tak to je moc slabé. We need a stronger language. Potřebujeme silnější jazyk. We should hate them. Bychom je nenávidět. Hate them. Like the harsh speech. Jako tu hrubou řeč. We should hate it. To bychom měli nenávidět. Not good. To není dobré. If you hate something, and then what do you do if you really hate something? Co děláte, když něco skutečně nenávidíte? You avoid it, you walk away. Že prostě jdete pryč, vyhýbáte se tomu. So that we require that. Tak tohle potřebujeme. We have to walk away, we have to avoid, strictly avoid all these inauspicious elements. Bychom se měli striktně vyhýbat všem těmhle nepříznivým elementům. Then we have a chance to move into the direction of piety. Potom máme šanci, že se budeme přesouvat směrem ke zbožnosti. Just the opposite. Jako to je pravý opak toho. Always speaking in such a pleasant way that others feel happy. Vždycky mluvit příjemně, aby ostatní byli rádi. If you talk to someone, then that person should feel very happy. Když s někým mluvíte, tak by ten člověk se měl cítit dobře. The opposite is the person will feel offended. Opakem toho je, když se bude cítit uražený. Mistreated. A špatně se k němu abused. Zneužívaný. You can, with harsh words, you can abuse someone. Že hrubými slovy můžete někoho zneužívat se. It's a crime. To je zločin. So therefore we require these strong words. Proto potřebujeme tahle silná slova. Hate it means walk away. Nenávidět znamená jít pryč. Don't associate with it. Nezdružovat se s tím. We need, maybe that word is even too soft. Možná dokonce je to příliš měkké slovo. Is there any stronger word than hate? Ještě nějaké silnější slovo než nenávidět. And you think about some word stronger than hate. Napadá vás něco ještě silnějšího? Huh? There was this disdain. Disdain. It's not strong. Ale to není silnější. The hate is pretty strong. Jako nenávist to je dost silné. Huh? Yeah, curse. She says curse, cursing. Curse. Yeah. Curse. You should curse these inauspicious elements. Jste měli proklínat ty nepříznivé elementy. Yeah. So that they become afraid of us. Aby se nás báli. If you hate someone, když někoho nenávidíte, that's not nice, that's bad. Tak to není pěkné, to je špatné. But if you curse someone, někoho proklejete, that's heavy. Tak to už je tvrdé. Then black magic is involved. Tam už je zapojená černá magie. That's pretty heavy. A to je hodně ostré. Yeah, curse. We should curse these inauspicious elements. Bychom měli proklínat tyhle nepříznivé elementy. So that they will not come close to us. Aby se k nám vůbec nepřiblížili. That's the whole idea. Tak o to tady jedná. Any other thoughts? I have a question. If because even devotees can be harsh towards each other. No, devotees cannot be harsh.
Že oddaní jsou někdy taky hrubí k sobě navzájem a tak Maharaj říká, to nemůže být. They should not be harsh. To by nemělo být. They can be harsh with the demons. Můžou být hrubí vůči démonům. Those who offend devotees. Těm, kdo urážejí oddané. Those who offend the Lord. A urážejí Pána. They can be harsh with those people. Tak na takové lidi můžou být hrubí. How do you dare to insult the devotees? Jak si to dovolujete takhle urážet oddané? Who are you? Kdo jste? Very heavy, harsh. Tvrdě. But not with the devotees. Ale ne na oddané. Or with the common people who are not demonic. Nebo na obyčejné lidi, kteří nejsou démoni. The devotee should be very, very soft. Oddaný by měl být velice jemným. Sometimes he might speak a little strong. Někdy může mluvit trochu silně. That's for their benefit. A to je pro jejich prospěch. Like when the mother sometimes might have to speak a little harsh to the child. Jako matka někdy může mluvit hrubě k dítěti. But that's for the benefit. To je pro jeho prospěch. It's not really harshness. To není jako hrubost. It's actually love. To je ve skutečnosti láska. The child wants to, put the two little fingers into the two holes in the socket. Jako když chce dítě strčit své dva prstíky do těch dvou dírek v zástrčce. It's just about to do it. A už se to chystá dělat. And then she speaks very softly. A ona řekne velice jemně. Don't do it. Nedělej to. The child doesn't care. Tomu to je jedno. And then she has to speak harsh. Tak musí mluvit hrubě. I told you not to do this. Jsem ti říkala, abys to nedělal. And then it cries. Se rozbrečí. Nobody understands me. Nikdo nerozumí. It feels offended even. Cítí se uražený. But that was for the benefit. Save the child. A to bylo pro jeho prospěch, aby ho zachránila. Or again, child wants to run over the street. Nebo chce dítě utíkat přes ulici. Cars approaching fast. A blíží se rychle jedoucí auto. And the mother, forcefully pulls the child back. A máma ho násilím stáhne zpátky, to dítě. Just to save his life. Aby mu zachránila život. Might be very painful for the child. Tak to dítě to může bolet. Why is mother mistreating me this way? Proč se ke mně takhle chová špatně? So there might be sometimes some harshness, but it is meant for benefit. Takže hrubost někdy může být, ale je to pro prospěch toho druhého. But generally devotees, they should never speak harsh. A jinak by oddaní nikdy neměli mluvit hrubě. Also Bhagavad Gita also explains the mode of goodness. Bhagavad Gita vysvětluje kvalitu dobra. We should always speak in a pleasant way. Že bychom měli vždycky mluvit příjemně. Pleasant for others. Aby to bylo pro druhé příjemné. To hear. A poslech. Yes? Something. Thank you. Sometimes when people are speaking about spirit soul, they are saying About the spirit soul. spirit soul. Yes. They are saying my soul or your soul, And even here in the verse today, we have translation that when somebody hears this description 3 times, attains piety and washes the sinful contamination from his soul. So I'm wondering from his soul. Soul. Yes. So from my point of view, this is not correct because we should say from him soul. No. What? From him? No, because there is in Sanskrit Atmanaha, of his soul. Not of his soul. Atmanaha, of the soul. Yeah, of the soul. And here we hear from his soul, because What is the exact problem? this identity, I am soul, I am spirit soul. Yeah. And when I am speaking about somebody else, so I'm saying you soul, but not your soul. That's this minor point that instead of saying that
he should wash himself as the soul. So there is it's phrased that he should cleanse his soul instead of himself as a soul. So then it should be described or formulated as what? To purify soul? Yeah. Himself, the soul. But which soul? My soul, your soul? Jako, že by tam mělo být řečeno, jako, že by měl očistit duši, ale kterou duši? Not clear if you just say, to purify soul. Kdybychom řekli jenom očistit duši. Because everybody has a soul. Každý má duši. You have a soul, animal has a soul, bird has a soul. Ty máš duši, zvíře má duši, strom má duši. You cannot just say soul, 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 soul. Then that's impersonalism. Jsme říkali jenom duše, duše, tak to je impersonalismus. The soul has an individual existence. Každá duše má svou individuální existenci. In that sense, one said, your soul. Takže potom řekneme tvoje duše. Because that individual existence of the soul is located in my heart. Že tato individuální existence duše sídlí v mém srdci. So it's my soul. To je moje duše. And of course on the liberated platform, then there's only soul. The body is just illusion. Samozřejmě na osvobozené úrovni je jenom duše a tělo je iluze. But on the for the general understanding of people, then we have to distinguish. Pro obecné pochopení lidí musíme dělat rozdíl. You have a soul, I have a soul. Ty máš duši, já mám duši. Can I just say soul, soul? Ne, říkat duše. Soul, soul. Duše, duše. Then people will misunderstand. Pak lidi nepochopí. Then they think in terms of the soul is all pervading. Myslím si jako duše, že je všudy přítomná. No, soul is located. Duše je lokalizovaná. There's an individual existence. Má svou individuální existenci. In that sense, your soul. V tom smyslu se říká tvoje duše. Your soul, there's nothing wrong to say your soul is located in your heart. Není nic špatného na tom říct, tvoje duše je umístěná ve tvém srdci. What's the difficulty? Co je za problém? I cannot somehow digest this because this identity, I am the spirit soul. So you are also spirit soul. And when I say I have the soul, for me it's like two identities. That's I am somebody and I have some soul. You have two identities. One identity is your body. There's one identity. Říkat moje duše, to je, jak kdybych měl dvě identity a říká, máš dvě identity. Tělo. Your soul possesses now the physical body. Tvoje duše teď vlastní fyzické tělo. That's your material identity. To je tvá hmotná identita. The material identity of the soul. Hmotná identita duše. The physical body. Fyzické tělo. But the eternal identity, that's the soul. Ale věčná identita je duše. The physical body is a temporary identity. Fyzické tělo je dočasná identita. But it has identity. Ale má identitu a existuje. Yes. Still not satisfied. Ještě pořád nejsi spokojen. You have two identities. Máš dvě identity. One material, one spiritual. Hmotnou a duchovní. Your material identity is your physical body. Tou hmotnou identitou je tvé fyzické tělo. You cannot deny this. To nemůžeš popřít. Your physical body is the temporary external identity of your soul. Tvé fyzické tělo je dočasná vnější identita duše. You cannot say this body doesn't belong to me. Nemůžeš říct, to tělo mi nepatří. To whom does it belong? A komu teda patří? Does it belong to somebody? Někomu musí patřit.
It belongs to your soul. Patří tvé duši. But it is an illusory external manifestation. Ale je to iluzorní vnější projev. A perverted reflection of the soul. Převrácený odraz duše. So you have two identities. Takže máš dvě identity. One is illusory, temporary, one is eternal. Jedna je iluzorní, dočasná, druhá je věčná. Any other thoughts? Maharaj, I have a question about the anartha nivriti. What is the proper approach? Should we avoid it, as we say that we hate it, and that means like we try to escape these bad qualities, or we should be conscious of those different qualities and try to find like a beginning, who is the father of that quality, and try to deal with that. Jak přistupovat k anartha nivriti, jestli jenom nenávidět ty anarty, anebo se je snažit vystupovat a vědět o nich a studovat je. Shikshastakam. Shikshastakam. We just chant the holy name of the Lord. Jenom zpíváme svatá jména Pána. That will purify. A to nás očistí. Just by hearing, continuously hearing that transcendental sound vibration. Stále poslouchat transcendentální zvukovou vibraci. That will purify. Purify means to remove impurities. Očistit znamená odstraňovat nečistoty. They will be removed. Tak budou odstraněny. Gradually. Postupně. Because of our strong attachment, they, in the beginning, they're not entirely removed. Protože jsme k ním silně připoutaní, tak se začátku nejsou hned odstraněny. Because we are so strongly attached to them. Protože jsme k ním silně připoutaní. But they begin as a process, beginning process. Ale je to proces, který začíná něco dělat. Of giving less attention. Že jim věnujeme méně pozornosti. To these anarthas. Těm anarthám. Giving less attention. Dáme méně pozornosti. Desire to commit these anarthas. That desire also reduces. A ta touha páchat, dělat, jednat na základě těch anart, tak ta se taky zmenšuje. Proportionately to the increase of our higher taste. Poměrně tomu, jak vzrůstá naše vyšší chuť. Bhagavad Gita explains. To vysvětluje Bhagavad Gita. Develop a higher taste, then you lose the lower taste. Když vyvíjíme vyšší chuť, tak ztrácíme nižší chuť. The taste is such an important factor in our spiritual life. Že chuť je velice důležitý faktor v našem duchovním životě. Because if you have a taste for something, you become attached to it. Když máš pro něco chuť, tak se k tomu připoutáváš. Like some very tasty prasadam preparation. Jako když je nějaké dobré prasádam, dobré jídlo, you become attached. Tak se k němu připoutáš. You want to eat it again and again. A chceš to jíst znova a znova. So, that's the effect with a higher taste. Takhle to je s vyšší chutí. You become attached to it. Že se k ní připoutáš. You want to do it again and again. A chceš to dělat znova a znova. You develop a taste for chanting. A vyvineš chuť pro zpívání. But that taste only develops, or not only, it develops strongly when we become free from these anarthas. A ta chuť se vyvine It goes hand in hand. silně, když se zbavíme anart, to jde ruku v ruce. If anarthas are still present in the heart, když jsou anarty pořád v srdci, taste for chanting is not very strong. Tak chuť pro zpívání není moc silná. Even sometimes up to the point they don't understand the necessity to chant. Někdy až do bodu, kdy nechápeme, proč je důležité a nutné zpívat. It's possible to lose so much taste. Až tak můžeme ztratit chuť. What's the point of this chanting? K čemu to je, tohle zpívání? The moving mouth. Jenom hejbat pusou. I could do so many other things. Mohu dělat spoustu jiných věcí.
No taste. Žádná chuť. Because these anarthas are too strong. Ty anarty jsou příliš silné. Then what to do? A co dělat? There must be abhyasa also, abhyasa. Je potřeba taky abhyasa. Not just vairagya. Somehow vairagya. Detach yourself. That doesn't work. Nejenom vairagya, nějak se odpoutat, to nefunguje. Abhyasa, steadily, we have to do it steadily. Abhyasa znamená dělat to se stálostí. And that's the meaning of sadhana. To znamená sadhana. Sadhana, you do it steadily. Dělat Again and again and again. Stále, znova a znova. So we detach. Tak se odpoutáváme. We don't go to the disco. Nechodíme na disko, But we go to the temple. ale chodíme do chrámu. But that should be steady. To by mělo být se stálostí. If that is not steady, then again attraction to the disco will develop. Když to nebudeme dělat ustáleně, tak se nás zase začne přitahovat diskotéka. Such a nice taste was there. Tam byla taková pěkná chuť. That's why it's very, very important that we make our sadhana like visiting the temple, seeing the beautiful day. Everything should be done in such a way that we develop a taste for it. A taste. To je důležité, že bychom měli chodit do chrámu a dívat se na nádherná božstva, abychom rozvíjeli chuť. The deity should look very, very beautiful. Božstva by měla vypadat velice krásně. Beautiful decoration. Nádherně ozdobená. And the temple room should also look very, very beautiful. Chrámová místnost taky by měla vypadat nádherně. Prasadam should be so tasty. Prasádam by mělo být moc chutné. And on a steadily basis. Stále. Not only once in a year. Nejenom jednou za rok. New Year's Eve. Na Silvestra. At least once in a week. Aspoň jednou týdně. Very opulent, beautiful, fantastic, tasty prasadam. Bohaté, skvělé, chutné prasádam. And then slowly we will develop that higher taste. A postupně vyvineme tu vyšší chuť. It's so much better. To je mnohem lepší. Because it is not equal that these anarthas are tasty, Krishna conscious activities sadhana tasty. It is not equal. To není rovnocenné, že anarty jsou chutné a vědomí Krišny je a chuť. Because this anartha taste, it contaminates the heart. Ta chuť anart znečišťuje srdce. And as long as one is a little bit pious, one can experience that. Když je člověk aspoň trochu zbožný, tak to může cítit a zakoušet. As soon as I explore these material tastes, heart becomes contaminated. Consciousness becomes contaminated. Když zkoumám ty hmotné chutě, tak se srdce a vědomí znečistí. This is why most of us, we came to Krishna consciousness because of that. Kvůli tomu většina z nás přišla k vědomí Krišny. We experience that I cannot continue with this kind of life. I have to change something. S takovýmhle životem nemůžu pokračovat, já musím něco změnit. At least I felt like this. Aspoň já jsem se tak cítil. All these sinful activities. At one point I thought I cannot continue in this way. Všechny ty hříšné činnosti, v jednu chvíli jsem si říkal, takhle nemůžu pokračovat. I have to do something to drastically change my life. Musím něco udělat, abych drasticky změnil svůj život. To consciously and systematically avoid these degrading activities. Abych se vědomě a systematicky vyhýbal těm degradujícím činnostem. Because it was mentioned here, the problem with these impious activities, the problem with these impious activities is they always lead to destruction, degradation, annihilation. Tady bylo řečeno, že problém s těmi bezbožnými aktivitami je, že vedou k degradaci a ke zničení, zániku. Like in a family. Jako rodina. Husband, wife. Manžel, manželka. What will happen? Co se stane? If they always quarrel, fight, quarrel. Když se pořád hádají a bojují spolu. What will be the result? Tak jaký to bude mít výsledek? Will get destroyed.
že to bude zničené. Family will get destroyed. Rodina bude zničena. Annihilation. Bude zánik. Kaput. Everything finishes. Konec. Kaput. Divorce. A rozvod. Divorce means, destruction. To znamená zánik. That's the problem with these impious activities. To je problém s těmi bezbožnými činnostmi. These anarthas. S anarthami. They always lead to destruction. Vždycky vedou k destrukci. So we also have to use our intelligence. Musíme používat svou inteligenci. Not just follow rules, regulations. Nejenom následovat pravidla usměrnění. We have to know why we are doing it. Musíme vědět, proč to děláme. Why do I follow all these rules and regulations? Proč dodržuju všechna ta pravidla usměrnění. What's the purpose of it? Čemu to je? Then we have to bring in these thoughts and what we discuss now. They are destructive. A pak nás to musí dovést k těmhle myšlenkám, jak jsme o tom teď mluvili, že jsou destruktivní. That's what the entire philosophy is there. Proto je tady celá ta filozofie. We need both. Potřebujeme obojí. Religious life, náboženský život, meaning performing all these pious activities, Krishna conscious activities. Dělat zbožné činnosti svědomím Krišny. Follow rules, regulations. Dodržovat pravidla usměrnění. Avoid all this nonsense. Vyhýbat se těm nesmyslům. This is only one track. Tak to je jedna kolej. We need another track. Potřebujeme ještě druhou kolej. Sound, very strong philosophical understanding. Hluboké, silné filozofické pochopení. This is why we have Srila Prabhupada gave us so many books. Proto nám dal Srila Prabhupada tolik knížek. One time he instructed his disciples. Jednou říkal svým žákům. His leading disciples. Vedoucím žákům. That you must study my books 4 hours every day. Musíte studovat moje knihy 4 hodiny každý den. 4 hours every day. 4 hodiny denně. How much do we study? Kolik my tomu věnujeme? 5 minutes? 5 minut? 1 page? 1 stránku? Not enough. To nestačí. There's too much impious informations we are being bombarded with daily. Na denní bázi jsme bombardováni tolika bezbožnými informacemi. And that will mold our mind, our consciousness. To nám bude formovat mysl a vědomí. So we need a healthy balance. Potřebujeme zdravou rovnováhu. We have to interact with society, we cannot avoid it, it's necessary. Musíme interagovat se společností, tomu se nemůžeme vyhnout. But we need a proper balance. Ale potřebujeme náležitou rovnováhu. At least some hours a day we have to absorb our mind in Krishna conscious topics. Aspoň nějaké hodiny každý den pohroužit mysl do témat spojených s vědomím Krišny. Read about Krishna. Číst o Krišnu. His transcendental pastimes. O jeho transcendentálních zábavách. So wonderful. To je tak úžasné. Krishna book, every evening we should read at least some pages Krishna book. Každý večer bychom měli číst aspoň pár stránek z Krišna knížky. And then gradually taste develops more and more and more. Chuť se bude postupně rozvíjet víc a víc. I just discussed in our seminar, the last Sunday seminar. Jsem o tom mluvil v minulou neděli na našem semináři. The intermediate stage, Madhyamadikari stage. To prostřední stádium Madhyamadikari. It is described in the Prema Vivarta. Tak ho popisuje Prema Vivarta. As attributing. Attributing, jakože formující vlastnosti. Že něco dodává, nebo že obohacující. Že tomu dává nějakou... You impose your attribute spiritual qualities to material things. Dáváte duchovní vlastnosti hmotným věcem. Like the deities. Jako božstva. They are in the intermediate stage, Madhyamadikari. He sees the deities are made of marble. Že jsou v prostředním stádiu Madhyamadikari, vidíme božstva, jsou vytvořená z hmot. Ne, z mramoru. Z mramoru. They are made of marble. Jsou z mramoru. Or wood or stone. Nebo ze dřeva, z kamene. But then he attributes spirituality to it.
Ale právě se tomu dodává duchovní rozměr. But there's the Supreme Lord. Ale oni jsou nejvyšší pán. He performs material activities. Dělá hmotné činnosti. Activities he likes. Které dělá rád. Playing guitar or whatever. Hraje na kytaru nebo cokoliv. But then he attributes spirituality to it. Ale přidá tomu duchovní dimenzi. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna. So that's the intermediate stage. Takže to je to prostřední stádium. But then the Uttama stage. A stádium Uttama. There's no attributing. Tam už není žádný dodávání vlastností. He directly perceives the spiritual energy. Tam už přímo vnímá duchovní energii. He doesn't see marble at all. Už nevidí mramor. He just sees the Supreme Personality of God. On vidí jenom nejvyšší osobnost božství. Like Chaitanya Mahaprabhu. Jako Chaitanya Mahaprabhu. When he entered the Jagannath temple, když vešel do chrámu Jagannatha, he just saw the Lord and fainted. Tak jenom viděl pána a omdlel. So that's the final stage we are trying to approach. To je finální stádium, ke kterému se snažíme blížit. When all these anatas are completely gone. Kdy budou všechny ty anáty úplně pryč. Every day, on a daily basis, you are absorbed in Krishna consciousness. A každodenně jsme pohrouženi do vědomí Krišny. Then that spiritual nature, spiritual world will manifest more and more and more. Pak se duchovní příroda, duchovní svět bude víc a víc projevovat. A little bit over time, I'm sorry, I have to apologize. Už se musím omluvit, už přetahujeme. Sometimes we get carried away. Když se necháme unést. Hare Krishna. Hare Krishna. Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Gop Premanande. Hare Hare.